Lucka řeší to, co řada dalších žen. Neřekla příteli na začátku vztahu, že nemůže vyvrcholit při pohlavním styku a doteď to před ním tají, protože už je podle ní hol pozdě. Jak z takovéhle šlamastiky ven? Lucka mi na náš Facebook SC Academy poslala vzkaz, který se podle mého týká dost velké části žen, se kterými se alespoň osobně setkávám na svých kurzech. Proto jsem se rozhodla, že ho nebudu zkracovat a přečtu ho opravdu celý, tak jak mi od Lucie přišel. Co mi tedy Lucie píše? Dobrý den, měla bych takovou choulostivou otázku. Je mi 18 let a jsem se svým partnerem již něco přes 3 roky. Jsem s ním velmi šťastná, spokojená, ale jedna věc mě trápí. Když jsme spolu začali chodit, oba jsme neměli se sexem žádné zkušenosti a ani moc znalostí. Společně jsme poznávali, co vlastně sex obnáší. Po nějaké době jsem zjistila, že nemůžu vyvrcholit pomocí pouhé penetrace penisem, ale než jsem zjistila, že to je normální, že nejsem divná, tak už bylo pozdě. Pozdě to partnerovi říct, jak vlastně funguje ženská sexualita. Samozřejmě jsem hloupě předstírala orgazmy a vedlo to k tomu, že už jsme spolu takhle dlouho a já mu stále tajím, že jsem s ním ještě při sexu nezažila orgazmus. Sex s ním mě baví, užívám si ho, partner je šikovný, snaží se mě potěšit a já se bojím mu to říct po takovéhle době. Nevím, co mám dělat. Klitoridální orgazmus jsem schopná a párkrát jsem ho s ním zažila, ale tahle praktika u nás není moc častá právě kvůli přítelově domnění, že mě klasická penetrace přivádí k orgazmu. Děkuji. Prosím, je to pro mě velmi důvěrné, ráda bych zůstala v jakési anonymitě, ale už nevím, na koho se mám obrátit. Lucko, nebojte, vaše pravé jméno nikdo nezjistí. A teď k tomu, co řešíte, protože to vlastně tak anonymní není, protože se setkávám opravdu s obrovským množstvím žen, které tohle téma ve svém vztahu řeší dříve nebo později, tak jak vlastně zjistí o ženské sexualitě víc, než se běžně ve škole učíme. Nejde totiž o nic jiného, než o téma, kterému my na našich seminářích říkáme malá domácí revoluce. To je teď výzva, která stojí před vámi. Jde o přijetí. Jste žena a jediné, po čem toužíte, tak jako spousta dalších žen a vlastně i mužů, je přijetí, aby vás váš přítel miloval takovou, jaká jste. Nejde o nic víc, ale ani o nic méně. Tak přesně tohle je ta výzva, která je teď před vámi. A ano, můžete mi věřit, že plně chápu vaše pocity a vlastně chápu i vaše obavy po takovéhle době tohle téma se svým přítelem otevřít. Za prvé, jak se asi chudák bude cítit, že? Když se vám celé ty roky pokoušel při sexu dělat dobře a vlastně to bylo špatně, že jo? Navíc, jak se bude dívat na vás, že jste mu celé ty roky neřekla pravdu? Lhala jste mu, zatajovala, dělala jste z něj vola? No, prostě nic příjemného, Lucko, ale myslím, že všechny ženy, které se teďka na tohle video dívají, by vám to odsouhlasili, odkývali a myslím si, že si dokážou živě a v barvách představit, jak se asi cítíte, když přemýšlíte o tom, že byste mu to po těch letech řekla. Víte, nedávno jsem natočila video, co všechno bychom měli vědět o sexu už na základní škole. Můžete se na něj podívat i na YouTube sama, nebo ho třeba promítnout příteli. Je tohleto video vlastně obsahuje důležité části a informace, které kdybychom věděli už na základní škole, kdyby nám je někdo řekl v rámci edukace, v rámci vzdělávání, tak byste tohle vůbec nemusela řešit a vůbec byste se s tím Lucko nemusela trápit v tuhle chvíli. No ale bohužel tyhle informace ve vašem vztahu chybí a s tím se nějak musíme popasovat. Takže jak na to? V první řadě jde jenom o informace. Jeden z vás jich má ve vašem vztahu víc a druhý méně. Ten, kdo jich má víc, jste vy teda mimochodem. A mluvím hlavně o informacích týkajících se ženské sexuality. Sama jste, Lucko, napsala, že už víte, že pokud žena nemá orgasmus při pohlavním styku, je to v
pořádku, pokud vlastně žena nevyvrcholí při pouhé penetraci penisem, víte, že to je normální, to je správné, čili jste přijala sama sebe takovou, jaká jste. Je potřeba říct, že tenhle krok sám o sobě je velmi důležitý, protože znám obrovské množství žen, které neudělaly ve svých vztazích a ve svých životech ani tohle, takže to je chválihodné a je to fajn. Teď ještě jak k tomu přivést vašeho přítele, že jo? Na začátku videa jsem říkala, že vás čeká výzva v podobě malé domácí revoluce, tak jak tomu vlastně říkáme na našich seminářích. A svým způsobem to vlastně takhle je. Je tu ale několik možností, jak tuhle malou domácí revoluci můžete udělat. První z nich je, že tu práci, tu dřinu jednoduše necháte na mě. Ano, pokud pošlete svého přítele, partnera, manžela, kluka na seminář, jednodenní povídací kurz pro chlapy, který se jmenuje Jak funguje žena, odpracuji to, milá Lucie, za vás. A to si myslím, že se fakt počítá. Navíc váš přítel hned poté bude mít mnohem víc informací a zároveň víc motivace, abyste s ním pak tohle téma mohla otevřít svobodně a bezpečně a bez nějakých obav sdělit, co mu vlastně chcete po té době říct. Takže to pro vás celé bude mnohem snadnější. No, kdybyste se rozhodla svému příteli tenhle kurz dát jako dárek, protože se blíží Vánoce, jeden nikdy neví, co najde pod stromečkem, určitě stojí za to mu ten kurz dát proto, že je skvělý milenec samozřejmě a vy chcete, aby měl ještě víc trumfů v rukávě, že jo? Rozhodně nemá smysl mu říkat, že ho tam posíláte kvůli tomu, že ví o ženské sexualitě úplné houby, že si myslí, že žena v posteli funguje jako chlap a že by se to teda měl celé doučit. Tou první cestou vyzdvihnutí jeho kladu se k tomu propracujete mnohem snadněji, to mi můžete věřit. Co když máte ale pocit, že byste ho na nějaký podivný kurz mezi hromadu dalších chlapů, kteří se jdou učit něco, co se třeba možná podle něj vůbec učit nikdo nepotřebuje. Co když máte pocit, že byste ho na takový kurz vůbec nedostala? No, i tady jsou samozřejmě další možnosti. Hned si o nich povíme na www.sex-cafe.cz. Tam se po registraci můžete dívat dál na celý tenhle díl a případně za to, že jste nám věnovali svoji adresu a my vám budeme posílat informace o tom, co dalšího děláme. Za to se můžete celý týden dívat, brouzdat po našem 30-hodinovém archivu, kde najdete spoustu dalších tipů pro vaši vzájemnou inspiraci a právě třeba i pro změnu komunikace mezi vámi dvěma, jak překonat různé bariéry, ostychu, studu a tohodle všeho, když spolu mluvíte o choulostivých tématech. To je samozřejmě jedna varianta. Je docela dobře možné, že vám ten jeden týden nebude stačit a pak je tu varianta, že nás můžete podpořit 99 korunami v naší práci a my vám poskytneme přístup do celého našeho archivu na 2 týdny a stanete se našimi kafičkáři, jak říká moje kolegyně Jana, kteří pravidelně od nás dostávají řadu výhod a jsou informováni o tom, co se děje nového ve světě sexuality a co by vás jako lidi, který baví sex, mohlo prostě zajímat. Takže my se teď, Lucko, podíváme na to, jak otevřít choulostivé téma ženské sexualita, ženského orgasmu s partnerem po několika letech, když se mu chystáte opravdu říct něco velmi osobního. A podíváme se na to hnedka v pokračování tohoto videa, které najdete na www.sex-cafe.cz. Pojďme na to.